Sell in May and go away. Tohle poříkadlo vlastně zafungovalo úplně skvěle v roce 2021. Jak můžeme vidět, cena Bitcoinu právě začátkem května začala výrazně klesat. Aktuálně jsme v květnu a vypadá to, že možná opět budeme klesat. Tohle je nový video na kanálu Trader 2.0, já jsem Tomáš a dneska se spolu podíváme na to, jak to vypadá na on-chain, vlastně co se děje na pozadí ceny, proč Bitcoin klesá, jak se chovají vlastně adresy, velké, malé, jestli akumulují, jestli distribuují, koukneme se na to, proč se tomu tak děje, koukneme se na novinky z nového webu Investice v Úvrecku, plus se koukneme na nějaký další zajímavosti. Takže jdeme na to. Začal jsem tady u grafu, jak můžete vidět, nacházíme se vlastně v květnu, máme tady květen a začíná nám přicházet první červená velká svíčka, aktuálně se začala tvořit, uvidíme jak to dopadne, ale minulej květen, nebo minulej ne, před třema lety, tak vlastně květen nám spustil výprodej. Souviselo to s dalšíma faktama, který teď tady nebudu úplně komplikovat, do toho vlastně byl tam zákaz těžby v Číně a tak dále, plus vlastně další květen v roce 2022, to jsme zase dostali se do kaskády likvidací. Takže to taky bylo velmi zajímavý, ale sell in May, go away, to se říká na Wall Street, prodej prostě v květnu a jdi pryč z toho trhu. No, uvidíme, jestli se nám to potvrdí. Jdeme se podívat na to, co se opravdu děje na pozadí. Jdeme se podívat na první metriku z on-chain, máme tady Bitcoin Trend Accumulation Score. Jak můžeme vidět, máme tady dvě hlavní barvy. Nulu, která značí žlutou, jedničku, která značí, dejme tomu, takovou tmavě až černou. Ale jaký je mezi nimi rozdíl? Jednička znamená akumulaci, nula znamená distribuci. Pokud jsou ty body žlutý, tak trhu nastává distribuce, to znamená, že adresy odprodávají bitcoiny ze svých adres nebo posílají pryč. Naopak, když je tam černá, tak adresy nabírají další a další bitcoiny na své adresy. Což je zajímavý sledovat z toho momentu, že víme, kde, v jaký fázi jsme v trhu. Aktuálně se začíná dít to, že nastala fáze distribuce. Můžeme vidět, že předtím byla tvrdá fáze akumulace, aktuálně to přechází v distribuci. Podobná situace nastala vlastně v roce 2021, v tom minulém bull marketu, kdy kolem topu nám nastala distribuce. To je logický, protože kolem topu vždycky musí být distribuce, aby cena dokázala poklesnout dolů. Když se koukneme na to, jak si vedly jednotlivé adresy, což je možná ještě důležitější, tak aktuálně vidíme, že všechny adresy distribuují, což je situace taková, že pokud nezačnou akumulovat, tak těžko cena může jít nahoru. Jak můžeme vidět v minulosti, převážně akumulovaly velké adresy, pak si k ním přidali i malé adresy. A jak můžeme vidět, zase malé adresy akumulovaly zejména kolem all time high. Velké adresy tu cenu vlastně vytáhly nahoru. Víceméně velké adresy začaly akumulovat po spuštění Bitcoin ETF, což se samozřejmě propsalo do téhle akumulace. Za mě, pokud se nezmění tahle situace a adresy, zejména ty velké, nezačnou akumulovat, tak těžko se může cena začít obracet a začít opět růst. Protože pokud nemáte akumulaci, nemáte ten nákupní tlak, nemůže cena růst, to je logicky. Když se koukneme na situaci NUPL, která nám vlastně říká, vykazuje nám objem nerealizovaného zisku, což je pro nás ještě důležitější než realizovaný zisk, protože nám ukazuje, kolik je na trhu nerealizovaného zisku. Pro jednoduchost, jestli to řekneme lidsky, tak když máme hodně nerealizovaného zisku, tak můžeme očekávat, že se může brzy zrealizovat. Což znamená to, že ty velké adresy začnou odprodávat. Aktuální situace je taková, že máme porovnání dvou situací. Halvingu. Aktuálně proběhl halving, jak určitě víte, před pár týdny a máme tu halving z roku 2020 a z roku 2024. Tehdy vlastně jsme se do fáze, dejme tomu euforie, to se nazývá ta zelená fáze, dostali až 8,5 měsíce po halvingu. Aktuálně to bylo 6,5 měsíce před halvingem. Bylo to samozřejmě díky tomu, že cena se dostala nahoru kvůli poptávce, vysoké poptávce z Bitcoin ETFs. Ale co je pro nás důležité je to, že aktuálně nám tato metrika začíná chladnout, samozřejmě to souvisí s tím, jak cena klesá a jak se na trhu realizují zisky, takže se zmenšuje objem nerealizovaného zisku. Samozřejmě, pokud opět poklesneme do té žluté fáze, tak budeme někde na rozhraní trhu, který může klesat směrem dolů opět zase do nějakého bear marketu, nebo se udržíme na míře optimismu. Další metriku, kterou si ukážeme, jsou realizované ztráty krátkodobých a dlouhodobých držitelů. Jak můžeme vidět, tak v minulosti, zejména když je bull market na dně, tak dlouhodobí držitelé realizují ztráty. Ve chvíli, kdy je bull market na topu a už je tam nějakou delší dobu, tak začínají realizovat ztráty krátkodobí držitelé. To je z toho důvodu, že na tom topu ty krátkodobí držitelé to kupují od těch dlouhodobých a ta cena malinko poklesne a oni hned začínají realizovat ztráty. Aby je mohli realizovat, samozřejmě musí koupit dráž, proto ta cena napřed musí vystoupit nahoru. A jak můžeme vidět, tak aktuálně začíná fáze taková, že nám krátkodobí
hodleři začínají realizovat ztrát. To může být za první počátek nějaký drobný paniky z toho důvodu, že oni nakoupili vlastně od dlouhodobých držitelů, nakoupili to na topu a tím, že to teď zase prodávají, tak spouští další prodejní tlak. Aktuálně je situace taková, že to nejsou žádný závratní čísla. Pokud by se cena propadla ještě níže, tak je dost velká šance, že právě tihle krátkodobí hodleři začnou realizovat další ztráty a ještě víc tu cenu budou tlačit níž. Zbytek tohoto reportu najdete na našem Discordu, takže se na něj přidejte, link máte v popisku. Jsou tu další metriky, plno zajímavých metrik, jako třeba realizovaná cena podle věku mincí. Takže vše najdete v popisku. Dále se podívám na novinky. Na novinky se podívám na investice v Ourecku. Tento web najdete v popisku. Je to vlastně Kubův projekt, kde bude vlastně jako i magazín všech novinek, které se budou týkat ekonomiky, kryptoměn, akcí, ale i realit. V sekci reality se mnou vyšel článek o mém projektu Albánie nemovitosti, kde si vlastně můžete projít, jak já vnímám nemovitosti v Albánii, proč jsem tam investoval, proč je to pro mě zajímavé a tak dále. Vlastně je tu odkaz i na Albánie nemovitosti, kde si můžete přečíst o tom, proč to dává smysl, proč jsem se já rozhodl a tak dále. Případně můžete zaslat e-mail a pošlu vám nějakou nabídku nemovitostí, které tam jsou k prodeji. Vlastně zařizuju tam prodej, nákup, pronájem, takže vlastně cokoliv vás napadne. Více o tom najdete u mě na YouTube, kde vlastně o tom točím nějaký drobný videa, jak to tam vypadá, proč jsem tam investoval a tak dále. Plus tam jsem začal točit nějaké drobné shrnutí v rámci kryptoměn. Jak můžete vidět, tak už třeba před měsícem jsem tady identifikoval nebo jsem tam vysvětloval, proč si myslím, že ten trh by mohl začít klesat, a nebo před týdnem jsem předjásně jsem vlastně říkal, že už ty ETFka se chovají úplně jinak, na který se taky dneska podíváme, takže zůstaň u toho z toho videa. Zpět na investice v Ourecku. Důležitý fakt nastal vlastně včera, 1.5. Fed a jeho úrokové sazby byly nastaveny, nebo nebyly nastaveny, byly podrženy na stejných úrovních, takže ten trh opět bude čekat na nějaký snižování. Dokud ten trh nezačne, nebo dokud Fed nezačne snižovat ty úrokové sazby, tak těžko můžeme čekat nějaký další růst. Pokud úrokové sazby Fedu začnou klesat, tak samozřejmě to bude stimulace jak pro akcie, tak pro kryptoměny. Nejhorší je to, že ten trh třeba může očekávat, že už ty sazby mají klesat a oni neklesají, tak se to začne propisovat zase třeba do poklesu těch rizikovějších aktiv, jako jsou třeba technologický sektor, který od těch sazeb je velmi závislý z toho důvodu, že mají třeba velké půjčky. Co je důležitý, tak tady můžete najít vždycky nějakou analýzu Jakuba Karolanského vlastně zdarma, takže máte přehled o tom, co si Kuba myslí, jak predikuje graf a nejen Bitcoin, ale i Ethereum. Plus tam dokážete najít jakékoliv zajímavosti v rámci toho krypta jako komplexního, například co se děje ve Švýcarsku, že švýcarská banka dokonce jedná o tom, že by Bitcoin mohla nakupovat do svůj rezervy, což by znamenalo obrovský krok pro Bitcoin z toho důvodu, že by to vlastně byla první banka, ale pozor, švýcarská národní banka, takže vlastně Švýcarsko je v financial světě vnímaný jako to nejvíc bezpečný. Takže za mě by to bylo opravdu pecka, kdyby k tomu došlo, Švýcarsko by tím ještě víc upevnilo svou pozici nezávislé krajiny, nezávislého státu s nezávislými bankami. Jak víme, tak většina bank tam jsou na té úrovni, že vlastně se nikomu nereportují a tak podobně. Další platformou, na kterou se dneska podíváme, je tady projekt Kryptonomy. Je to projekt, kde vlastně si můžete úročit svůj kapitál v kryptoměnách, což vnímám jako velký benefit. Máme tady buď fixní nebo flexibilní, teda obráceně flexibilní, fixní. Dokonce tady můžeme zapojit i do launch poolu, tak jak to známe třeba z Binance. Funguje to tady jednoduchým způsobem. Máte tady voletku, na kterou si normálně depozitne Bitcoin nebo Ethereum nebo jakékoliv jiné další kryptoměny. Vlastně ještě depozitne Bitcoin, tak ty klasicky máme přes bitcoinovou adresu, nebo můžeme využít BEP20. Vlastně to je síť od Binance. Ve chvíli, kdy máme vložený kapitál, tak můžeme vlastně depozitnout, máme vloženo $7,500, můžeme depozitnout tady do BTC interestu, dáme tam třeba max, continue, deposit. Tak, aktuálně jsme tam depozitli Bitcoin, jak můžete vidět, už jsem tady načetl, a máme APR, máme 24, ale 24% ročně nemáme, máme jenom 12,36. Tady to funguje tak, že máte váš depozit, nebo vaše zisky a zisky pro Kryptonomy. Je to podle vlastně vašeho levelu, který na té platformě máte. Když máte level ten základní, tak je to 50/50. Když máte třeba VIP 2, tak už je to 70 pro vás a 30 pro ně. Jo, takže takhle odstupňovaný. Výhoda tady na tom je, že jednoduše to můžete vybrat. Tady vidíte, za jak dlouho dostanete nějaký první reward. Vlastně ty rewardy dostáváte pořád. Výběr můžeme provést úplně jednoduše, dáme výběr. Máme tady Bitcoin, napíšem si tam nějakou množství, třeba 0,02, continue, vybrat a máme vybráno. Je to velká výhoda v tom, že získáte procenta na svůj kapitál a ty peníze máte prakticky likvidní. Jo, zrovna tak by to mohlo probíhat s Etherem. Pak tady možnost půjček a třeba i burza, kde si můžete vyměnit třeba Bitcoin za stable nebo za další jinou kryptoměnu, takže tu můžete i obchodovat. Tohle je taky vlastně benefit. Máte
máte všechno na jedné platformě. Za mě jednoduchá aplikace s bonusem launch poolu a s vysokým yieldem, takže koho by to mohlo zajímat, tak se zde můžete přidat, link bude v popisku. Pak tady máme vlastně interest rate fixní, tady máme fixní sazby, tady jsou flexibilní, které se mění, takže občas je potřeba si to hlídat na těch flexibilních, na těch fixních to máte předem určený. Takže tohle by bylo všechno představení téhle platformy. Víc najdete v popisku, pokud se přidáte, tak si tu platformu můžete vyzkoušet sami. A my jdeme zpátky na web investicie Vovrecku, kde si mám připravený ještě další článek. Mám tu akcie ze sekce akcie, to je logický. Mám tu Google, který byl opět famózní v prezentování výsledků, nebo ne prezentování, ale prezentoval výborné výsledky. Odrazilo se to na ceně, vlastně na jeho tržní kapitalizaci. Aktuálně Google už zase je přes 2 biliony dolarů. Jak můžeme vidět na ceně, tak vlastně cena šla za 14% nahoru, pak samozřejmě trošku skorigovala. Ale jak říkám, cena, vlastně opět Google dohání Nvidia. Apple už není delší dobu největší společností na světě, ale kdo se třeba začal propadat, tak je Saudi Aramco, nebo respektive drží se furt kolem svojí tržní kapitalizace, ale ty technologické společnosti prostě jdou stále výš a výš. Máme tu Amazon, také exceloval vlastně po roce 2022, kdy to nebylo úplně ideální, začal opět růst a vlastně začíná reportovat i výsledky. Kromě těchto klasických velkých společností tu máme i zajímavé společnosti, jako je BYD nebo Huawei, které třeba je možnost sledovat z toho pohledu, že vlastně vidíte, jak se drží, dejme tomu, konkurenčnímu trhu v Číně. Jak vidíme, tak BYD nesplnila úplně očekávání investorů a uvidíme, jak na tom budou. Takže tohle je web investice Vovrecku. Jak říkám, najdete tady plno zajímavých článků, takže doporučuji sledovat. Reality, určitě plánuju vydat já sám další rozhovor přímo o albánských nemovitostech, kde vlastně mám já svoje vlastní nemovitosti, plus tam vlastně zprostředkávám ten prodej. A shodou náhod v úterý tam jedu autem, takže pojedu tady z Česka autem do Albánie, myslím si, že to bude celkem zajímavý. Už pojedu v pondělí, protože věřím, že ta cesta bude další a chci z toho udělat nějaký kratší vlog, který vydám právě na svém kanále, takže budu rád, když mi tady dáte odběr a like, podpoříte mě. Případně můžete kouknout rovnou na moje video o mojí první nemovitosti u moře.